Manila. Manila, hlavní město Filipín, jedno z nejmodernějších měst v západním Tichomoří. Velká Manila má dnes přes 6 milionů obyvatel a nic nenasvědčuje tomu, že v únoru 1945 bylo centrum města totálně zničeno. Hromady mrtvol v rozvalinách kdysi krásného města. Hotové peklo. Dnes pulzuje na městech život velkoměsta. Manila je jednou z největších metropolí východní Asie. Ke konci roku 1941 se japonské jednotky vylodily v zátoce Luzon. Vrchní velitel amerických ozbrojených sil v Pacifiku, generál MacArthur, vydal rozkaz vyklidit město a o několik měsíců později ustoupit z Filipínských ostrovů. Na rozkaz amerického prezidenta se americké jednotky stáhly do Austrálie. Avšak ještě před ústupem slíbil generál MacArthur, já se vrátím. A skutečně tento voják, který se později proslavil velením na Batánu, splnil své slovo. V říjnu 1944 se podařilo zlikvidovat zbytek japonské flotily a počátkem roku 1945 se první americké jednotky vylodily na severu Filipínských ostrovů. Aniž by narazili na větší odpor nepřítele, se k hlavnímu městu ze severu přibližovala 6. armáda. Z jeho útočila 11. výsadková divize. Boj o město započal. Americká tanková jednotka. Prvního února 1945. Staré město Manily. Co chtějí ty lidi? Chtějí k vám, pane veliteli. Prosím vás, promiňte, že rušíme, pane veliteli. Ano, ano, co chcete? Chceme vás požádat o svolení, abychom navštívili naše sousedy. Víte, že město je pod válečným stavem? Ano, to víme. Víte taky, že nesmějí být pohromadě víc jak tři osoby. Pane veliteli, naše rodiny jsou zadržovány v městské hale. Kdo to nařídil? Nařízení ze zora. Z divizního velení, ano. Musí být střeženi. Takže, pane veliteli, žádáme vás, abychom mohli opustit čtvrtě starého města ze sanitární důru. Ne. Je mi líto, ale jsme nic nejedli, nemáme potravinu. Nemůžu vám pomoct. Všichni ven. Co chcete? Nemáte právo nás vyhánět.
musíme poslechnout. Přestaňte kecat a vypadněte, dělejte. Ano. Kdybyste si pospíšili, jestli mohu prosit. Tak pohyb, pohyb, nemám moc času. Mějte sebou. Do nákladňáku, vydáme se na menší výlet. Dělejte, nastupte si. Teď běžte vy, pojďte. Tak pohyb. Dělej. Ne, já nepůjdu. Dělej. Co se stát? Vy vrahu. Bůh vás potrestá. Drž hubu, ty. Ne. Zůstaňte stát. Těsně vedle. Dobře, tak letíme pryč. No, odsaď není nic vidět. To, co jsem potřeboval, to mám. No dobře, zatraceně, ale už bych tady dlouho nechtěl lítat. Jen co uvolněte. A co jste tam dole hledal? Jestli je dobrý přístup z pláže. Je to naprostý nesmysl. Bez vzdušní podpory se nezmocníme Manily. Na Salomonových ostrovech jsme taky neměli leteckou podporu. To jsou keci. Tohle to je velké město, kde 100 000 civilistů je kurkujmí. Město, kde každý dům je převrácen na pevnost. Jenže MacArthur už v roce 1941 prohlásil Manilu za otevřené město, ano. Jenže Japonci se nyní tam opevnili. Jsou tam dvě jednotky, elitní jednotky, námořní pěchoty. Nemůžeme si dovolit bombardovat město. Byly by velké ztraty na civilním obyvatelstvu. Obyvatelstvo Filipín už v roce 1941 zahájili boj proti Japoncům. Jak je podpoříme? Ano. Pánové, musíme rozhodnout, co uděláme, abychom porazili tohoto zoufale bránícího se soupeře. Zátoka Manily, nedaleko Navotas. 3. února, 5 hodin 10 minut ráno. Tudy museli projíždět všechny lodě, které chtěli k Manile. Japonci zabavili většinu filipínských rybářských lodí, aby zásobovali japonská vojska rybama. Hej, Fukuda, trochu těšej. Fukuda! Pojďte sem. No co je? No tak pojďte sem. Co máš? Hele, podívej na souš. Vypadá to jako motory tanku. To jsou tanky. Co je to? Podívejte, tamhle, na souš. Vidíte na břehu? Vždyť, ale my tady nemáme žádné tanky. To jsou americké tanky, cože? Američani, rychle pryč. Zůstaňte, vraťte se. Vemte si pušky.
Amerikan. Američani jsou tady. Američani jsou tady. Pojďte ven. Američani se vrátili. Pojďte ven. Američani jsou tady. Generál MacArthur vyslal první tankovou divizi s rozkazem co nejrychleji dosáhnout Manily, území Univerzity San Tomas, kde byli zadržováni internováni Američani, Filipínci a Evropani. Divize pokračovala bez velkých ztrát a 3. února dosáhla předměstí Manily. San Tomas ležela 6 kilometrů odtud. Avšak museli se prodírat zástupy jásajícího davu. Vítejte v Manile, pane. Jak se dostaneme dál? Já vám ukážu cestu. A kdo jste vy? Vázquez Cavillas. Velitel partizánů. Dobrá. Na San Tomas je cesta uzavřena. Ale doufáme, že projedeme. Ano, doufejme. Santo Tomas je jedna z nejstarších křesťanských univerzit ve východní Asii. Založili jezuité v 17. století. Japonci z celé univerzity udělali internační tábor. Děláte, zmizte. Rozkaz panu majora. Co tam stojí? Opatrně. Japonci si všimli, že sem něco spadlo. Japonci jdou. Rychle pryč. Nechte zajatce nastoupit. Ať se nastoupí. Všichni ven. Co pak jste neslyšeli? Nástup. Tak si pospěšte. Pohyb, pohyb. Více jak 2000 mužů, žen a dětí bylo zadržováno na území Univerzity San Tomas. Američané, Britové, Holanděni, Skandinávci, Mexičani, Argentinci, Brazilci, v podstatě celá evropská americká kolonie Manily a asi přes 100 Filipínců. Řekněte lidem, že tábor bude evakuován. Mají na to půl hodiny. Tábor bude evakuován. Máte půl hodiny si zbalit věci. Tak si pospěšte. Koukejte, abyste to stihli. Kdo nebude připraven, bude potrestán. Sabotéři budou zastřeleni. Splňte rozkazy. Sabotéři budou zastřeleni. Rozchod. Tak dělejte. A pohyb trochu. Tak hněte sebou. Do baráku. Musíme se zaměřit na tu budovu na konci ulice. Hey, warten Sie doch! Počkejte. Sanitäter! Sanitäter. Už nepotřebuje žádného sanitáka. Ah!
pomoc. Saniták. Kryte se, tak kryte se. Rychle pryč. Pane majore, myslím, že je čas. Dobrá, stáhneme se do staré čtvrti. Přibrata se k ústupu. Zaci zůstanou zde. Tak pochodujeme, pane veliteli. Vy zůstaňte zde. Uklidněte se. Přestaňte zbytečně kecat. Pojďte, kam? Rozejdeme se do budov. Jsou tady. Cigaretu, díky. Připalíš mi, tu máš kamaráde. Ale kouřit to už musíš sám. Mohu jít s váma? Proč? Mohl bych vám být napomocen. Nemám nic proti tomu. Jasně, místa máme dost. A co, znáte nějaký dívky? Pár jo, ale nevím, jestli budeme mít na to čas. Páni, na to máme vždycky čas. Pojďte, dáš mi pár tipů. Odpoledne 3 hodiny. Na univerzitu San Tomas dorazili japonští vyjednavači. Pro internované tak skončila dlouhá doba nejistoty a strachu. Avšak boj o Manilu pokračoval dál. Palác Malacanang, sídlo filipínské vlády a prezidenta. Nyní zde sídlí japonský štáb. Skupiny filipínské osvobozenské armády se snažily zmocnit paláce a tak uvolnit Američanům cestu. Pane podůstojníku, venku se něco děje. Zatraceně, to jsou partizáni. Rychle do krytu. Zatraceně, kryjte se. Kam tě zasáh? Do ramene. Zůstaň ležet. Takže Nanga, jak to vypadá? Paláci Malakanian jenom pár Japonců. Zbytek uteklo. Myslel jsem, že jich tam je víc. Ano, ale vykouřili jsme je. Dobrá, tak je půjdeme pozdravit. Jedeme dál. Rychle pryč. Rozdělte se.
vystoupili. Prohledejte palác i park. Prohledejte rovněž i nakladňáky. Rozkaz, seržante. Až budete v prezidentském paláci, abyste si brali nějaký suvenýry. Mach keinen Quatsch, Neppi. Ergib dich. Žádný hlouposti a vzdej se. Intramuros, stará čtvrť Manily, byla v 16. v roce 1650 postavena Španěli jako pevnost. Severní část Manily byla chráněna admirálem Binabačím, avšak ten se vzdal bez velkých bojů, avšak jižní část města, kde bylo přes 50 000 Japonců, se snažili klást Američanům tvrdý odpor. Vše je připraveno, pane admirále. Výborně. Poplach. Všichni na svá místa. Můžete projít. Američani za to hodně zaplatí, když se budou snažit dostat do této čtvrti. Pane admirále, mohu se vás něco zeptat? Zajisté. A co bude s civilním obyvatelstvem? Evakujeme je. Ne. Civilisté hrají v mém plánu důležitou roli, Murakami. Jsou příliš cennými. Nemůžeme evakuovat. Cože? Takže budeme držet ženy a děti jako válečné rukojmí? Co je to s tebou? Sebou, dřív než se Japonci vrátěj. Tak rychlej. Jenže kam? Musíte se někde ukrýt. Ta děcka, rychle pryč. A držte se pohromadě. Japonci. Rychle pryč. Matko představená. Běžte pryč. Skovejte se, nemě vás vezmeme s sebou. Tak už běžte. Utečte pryč. Rychle pryč. Ustupte. Tak pojďte, děti, rychle. Fort McKinley, 7. února, 11 hodin odpoledne.
Na jih od Manily se snažila filipínská osvobozenská armáda osvobodit přes tisíce civilistů, kteří byli zadržováni v obleženém městě. Kapitán Chines Mercado. Já rád vás opět vidím. Co vaše zranění? Už jsem zase fit. Dobře. Chcete teda s námi? Ano. Do Manily. V tomhle stavu? Mí přátelé jsou stále ve městě. V jižních čtvrtích vycházeli obyvatelé. Vyšli do parku. Na stadiony. Rychle pryč. Tak dělejte. Pohyb, hněte s sebou. Zůstaňte stát. Luisi. Přestaň dělat divadlo. A koukej dál. Malate. Jedna ze čtvrtí Manily, která ležela kousek od starých hradeb. Japonci se snažili shromažit veškeré civilní obyvatelstvo a držet je jako rukojmí. Marie, to je sebevražda. Zůstaň. Pus mě, nech mě být. Tak co se děje? Ne tak pomalu. Mám ti pomoct? Park Rizal 10. února se změnil ve velký internační tábor, kde bylo přes 10 000 mužů, žen a dětí. Pouze jenom s tím nezbytným, co stačili vzít. Prosím vás, mohl bych jít za velitelem? Chtěl bych mluvit s velicím důstojníkem. Josibio. Došlo k nedorozumění. Jsem státní zaměstnanec. Jsem přítelem Japonců. Mám průkaz od vojenské správy. Drž hubu. Eusebio, chci mluvit s velicím důstojníkem. Jsem důležitý muž ve vaší vládě. Drž už hubu. Odvejte ho pryč. Prosím, ne. Tati. Přestaňte nebo nás zastřelej. Thank you.
Mr. Rosario, je zde Japonec. Nebojte se. Kromě mě a dětí, zde ve sklepě nikdo není. Co tady děláte? Já budu děti bránit. Vy jste z Kabilda, že? Stůjte. Neodvádějte ty děti. Nic neudělali. S válkou nemají nic společného. Dobrá. Dejte mi tu. Ten nástroj. Jak už dlouho jste zde? Od té doby, co jsme opustili Kabildo. Tady nemůžete zůstat dlouho. Děti jsou nemocné, mají hlad. Kam ale máme jít? Tady nás nikdo nebude hledat. Víte dobře, co by se s náma venku stalo? Tady jsme alespoň v bezpečí. No, ale budete něco potřebovat. Ano, máte pravdu. Já se vrátím a přinesu vám něco k jídlu. Nebude to moc, ale třeba vám to pomůže. Pro případ, kdyby vás někdo našel. Někdo, proti komu byste se musela bránit. Budete potřebovat svou zbraň. Před městí Malate. Kde vězíš? Zatraceně, myslíš, že bylo jednoduché sem přijít? Tatěle, střílej. Musím zamířit, ne? Rychle pryč. Pokračujte dál. Tak dělejte. Kapitáne? Dosáhli jsme hrada staré čtvrti. Výborně. Rizal Komplex, 12. února, byli v tomto stadioně shromaženi většina civilního obyvatelstva. Vládlo napětí a strach. Nikdo nevěděl, co mají Japonci v úmyslu. Jamo, pojď sem.
No tak, čeho se bojíš? Tady jsme v bezpečí, jako v Abrahamově lůně. Tady nás nikdo nenajde. Ale ten japonský důstojník nás přece jenom našel. On se vrátil a zastřelí nás. Ne, to neudělá. A ostatní nevědí, kde my jsme. Sestro, prosím vás, mám hlad. Najíme se, až budeme opravdu skutečně moc hladoví. A tak hladoví ještě nejsi. Ale ano, jsem, sestro. Už to nebude trvat dlouho. Dostaneme něco k jídlu? Estrello. Dávaj ostatní pozor. Kam chcete jít, sestro? Hned se vrátím. Vyprávím jim příběh. Víš tu bajku o opici a želvě. Hned jak ji dokončíš, tak se vrátím. Žila byla jednou jedna opice. Žila v pralese. A byla to hrozně, hrozně hloupá opice. Uklidněte se. Pojďte. Rychle sem, za zeď. Proč jste vyšla ze své úkrytu? Vždyť jsem vás varoval. Musel jsem to riskovat. Nemáme nic k jídlu ani k pití. Kam jste chtěla? Něco hledat venku, to nevím. Ale nenechám děti vyhladovět. Vyhladovět. Kdyby vás tady chytli. Jeď jsem říkal, že vám pomůžu. Nevěděla jsem ani, kdo jste. Tu máte. Proč? Jen si to vemte. Nemáme moc času na vysvětlování. A zmizte rychle. Slepte mi, že už zase nevylezete, dokud nebude vše v pořádku. Pokusím se vám toho přinést víc. Děkuji. Hey, morgen, hast du eine Ahnung, wo wir das? Nevíš, kde se ženeme basu piva? Proč basu? Jsi neslyšel toho mejdanu? Jaký mejdanu? Večer, na Paloma. Neříkej, že to nevíš. Prej přivedou i nějaký holky. Dario, Mackie přinesou něco k jídlu a Mike má někde desky. Tak co? A co je to za holky? Páni, co na tom záleží? Hlavně, že jsou to holky. No jasně. On si to nemůže dovolit, protože píše denní mamince o všem, co dělá. Já nemám čas. Dobře. Ale mariňáci mají žízeň. Hele, já nebudu tančit, jak vy pískáte. Co se to dělo? Vyšel z domu a utíkal pryč. Není to Japonec. Je to jeden z našich? To není Filipinci, je to Makapeli. Je jich tam víc? To byl asi jenom osamocený chlap, samotář. Co tam hledal? Co to je za lidi? Kolaboranti. Filipinci jim říkají Makapeli. Co to znamená Makapeli? Zrádce. Lidi, kteří spolupracují s Japonci.
hält ganz schön drauf. Naše dělostřelectvo jim dává zabrat. To nejsou naši. To Japonci stříleli na vlastní postavení. Japonci jsou upevněni zde, podél hradeb starého města, dolů až k Makmuros, odsud sem. Západní křídlo máme pod obstřelem našeho dělostřelectva. Zde se vedou úporné boje o každou pevnost. Zde je to zaminováno. Jak víme, je tam přes 660 tisíc civilistů. Žádám vás pro minutí. Ale co uděláte, abyste ochránili naše obyvatele, naše občany? Nemůžeme udělat nic. Nic se nedá podniknout. To samý byste řekli, kdyby se jednalo o vaše město v Baltimoru nebo San Francisku. Doufám, že ode mě neočekáte žádnou odpověď. Jediné, co nám zde jde, je ukončit tuto krvavou válku. Základní jednotky japonské obrany jsou zde. Vše je zaminováno a omotáno ostatním drátem. Dále jsou tam protitankové zátarasy. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, für uns am Kreuz gestorben ist. Ježíši, Ježíš zemřel na nás na kříži. Paneko Marie, Matko Boží, odpusť nám naše hříchy v hodině smrti. Buď k nám milostivá, Pán je s tebou. Takada, šéf des Stabes Heeresgruppe Shimbo. Plukovník Takada, velitel Honda, korektní admirál. Admirál už na vás čeká. Pojďte za mnou. Těším se, že vás vidím, pane plukovníku. Ale chápete, nemám moc času na vyjednávání. Dobrá, já to zkrátím. Americké vrchní velení vám navrhuje odchod z města bez bojů. Pan admirál Yamashita si souhlasí, to je mi jedno. Generál Yamashita je vrchním velitelem ve městě. Víte dobře, že jste mu povinován. Ne, už ne. Rozhodnutí vzdát Manilu je politické rozhodnutí, ale já jsem voják. A jsem za své postavení zodpovědný. Když na nás budou chtít Američané zautočit, vylamu si zuby. My se nevzdáme. 25. února vstoupila filipínská svobodnická armáda do městských bran. Útoku na Intramuros už nestalo nic v cestě. Prosím, nestřílejte. Já se vzdávám. Nemusíš se bát. Já se nebojím. No vidíš. Tak a je po všem.
Sestro, přivedete mi další dívenku? Pojď, zlatičko. Nebo jenom to trochu píchne. Mohou ty zdi spadnout? Ne, tady se nám nic nestane. Ještě pár dní a už se vrátíme. Venku už nejsou žádní vojáci? Jistě ne. Možná už se nevrátím. Ale s tím, co jsem vám přinesl, několik dní vydržíte. Když budete šetrní, je mi líto, že jsem vám toho nemohl přinést víc. Za chvíli bude po všem. Naschledanou. Teď palba zesílí, až bude po všem. Vyčkejte ještě den, než opustíte svůj úkryt. A co budete dělat vy? Nechcete zde taky raději počkat? Obwohl die Altstadt noch hart umkämpft wurde, kehrte am 27. Februar 1945 čtvrtě se vedl úporné boje, v prezidentském paláci nastoupil Sergio Manheza, nově jmenovaný filipínský prezident. V sídle staré i nové vlády se tak ujal vlády nad městem. Pane prezidente, slavnostním projevem nového prezidenta uvídal vrchní velitel amerických vojsk, generál MacArthur. Když jsme v roce 1941 se stáhli z tohoto krásného města a vyhlásili toto město za otevřené, netušili jsme, jaké utrpení to přinese celnímu obyvatelstvu. Všichni zločinci budou postaveni před válečný soud. Tak ještě dál. To stačí. Všechno vyneste ven. To, že tenkrát město bylo vyhlášeno za otevřené město, ano, je to smutná záležitost, ale ve staré části města je ještě přes 50 tisíc civilistů. Není to dobrý pocit, hlavně pro nás, Filipínce. Dáte si loka? Ne, díky. Co vy řeknete na tu vyhlášku? MacArthur to myslí vážně. Amerika je naše vlast a Filipíny jsou vaši vlasti. Všechno, co můžeme udělat, je donutit Japonce ustoupit, aby vyklidili ostrov. Jsem si jistý, že chcete to nejlepší. Ale je to pro nás těžké tomu porozumět. Ano, není to jednoduché. Während um die Altstadt noch erbittert gekämpft wurde, während die Japaner in pár kilometrů od staré čtvrti, kde se vedly úporné boje, ve čtvrti Paco, započal normální život. Každodenní starosti, chůdky se otevřely, pouliční prodavači postavili své stánky. A tak vojáci zde našli aspoň na pár minut, na pár hodin občerstvení a odpočinek. Dneska ráno dorazili přímo z Mindanao 100% pany, kterých se nedotkla ještě žádná ruka. Čekají přímo na vás. Mají v sobě oheň jak sopka, jen se podívejte. Mladé masíčko. A přitom vášeň jako divoká kočka. Jen pojďte blíž a přesvědčte se sami. Mají ďábla v sobě. $5. Das Geschrei der Ausrufer und Schlepper auf dem Nordufer des Pasig-Flusses übertönte das Feuer des Kampfes, der um die Stadt tobte. Thank you.
Udělejte, co chcete, ale nestřílejte. Rychle, kryjte se, kryjte děti. Zůstaňte zde. Američané jsou tady. Verdammt nochmal! Ich zeige es mir sehr schön aus. In Germany uvnitř svoje rodiny. Pojď se k ním nepřidáme. Kam pospícháš? Máme čas. Kennst du die Brüder da? Znáš je? Ne. Proč si nás tak divně prohlížej? Ty jsi Tony Concepcion. Nedívejte se na ně, proč ne? Wen meinst du, Mac? Koho máš na mysli? Das Schwein da! Tady ta svině. Jsi se zbláznil? Hast du noch alle Tassen im Schrank? Mein Freund, da ist Macapili. Tvojí přítel je Macapili. Špicluje pro Japonce. Nešaj na něj. Sviňák. Dodělej ho. Má pravdu, to snad není možný. Věř, čemu chceš, ale u nás je vyřízený. O mě už se nestarejte. Ale já tomu nerozumím. Vždyť jsi společně s náma bojoval. Jsem zbabělec. A chtěl jsem zase bojovat na pravé straně. Chtěl jsem zůstat při vás. Vždycky jsem se snažil jít s větrem, nejdřív s Japonci, teď s vámi. Byl jsi mým přítelem. Prosím tě, zastřel mě. Proč si Japonci vzali sebou zéce? To nevím. Ukažte, nechte nás projít. Thank you.
Jsem já, Markáda. Kde je moje sestra? Co s ní udělali? Už je doma. Není v nebezpečí, neděli si obavy. Lžeš? Sama jsem ji schovala. Jsem ji schovala do sklepa. Nora. Všude jsem tě hledal. Už se nemusíš bát. Teď zůstaneš při mně. Vše bude v pořádku. Pojď, Nora. Půjdu domů? Maminka. Mama! Mami. Schwein lebt ja noch. Ta svině ještě žije. Der kommt vor ein Gericht. Teď dostaneš, co si zasloužíš. Kommt, wir holen ihn nachher. Dago, komm schon. Weg kann der sowieso nicht mehr. Stejně už nikam neuteče. Necháme ho tam. Du bist verwundet, ja? Jsi zraněn? Warum haben sie dich noch nicht weggetragen? Proč jen odnesli pryč? Du kannst doch nicht laufen. Přece nemůžeš sám jít. Ich warte auf einen Freund. Bist du ein Freund? Ja klar. Jseš přítel? Ano. Was kann ich denn für dich tun? Co pro tebe mohu dělat? Cigaretten. Dej mi cigaretu. Hast du nicht eben nach deiner Mutter gerufen? Ja. Neslyšel jsi něco o matce? Volal jsi, ne? Já to slyšel. Warum meinst du denn, dass deine Mutter hier wäre? Prosím, myslíš, že je tady? Zavlekli jsem na stadion s ostatníma, tak jsem ji tady hledal. Nikdo jsem ji nenašel. Vydrž. Když věříš, tak ji najdeš. Všude jsem ji hledal. Možná je doma, ano, hledej dál. Určitě ji najdeš, určitě. Víš, život je těžký. A když člověk doufá, tak je lehčí. Hilfst du mir suchen? Pomůžeš mi ji najít? Musíme se dostat přes ty hradby. Alespoň jeden z nás se musí dostat k Američanům. Kupředu.
Aldo! Aldo, dělej. Seberte zbraně. Teď si budeme hrát na Japonce. Jo. Každou díru ve zdi musíte hlídat a bránit. Američany musíme zadržet, než dorazí posily. Jižní křídlo je prolomeno Američany. Zatraceně. Máme ještě ale záloze rezervy. Tunel 23. Tunel 23 je zničen. A co teda rezervy? Tady je vše zničeno. Pane veliteli, tudy neprojdete. Dál.
an die Mauer. Ich glaub nicht, dass wir wieder werden. Položte ho za tu zítku. Nevím, jestli to přežije. Zostaňte u něj. Musíme navázat spojení. Američani by se nedostali dál. To si nechte. Já už to nebudu potřebovat. Pojďte, držte se pohromadě. Musíme zpátky. Běžte. A držte se při zdi. Stát. Kdo jste? Vylezte. Tak pojďte se. Dělej, střílej, nebo nás oddělej. Tak a máš to. Jen se ukáž. To je jeptiška. A pár dětí. Co se stalo? Pane veliteli. Neodpověděli na vízu. Tak jsme zahájili palbu, je mi líto. Co jsem měl dělat jinýho? Vy idiote. Za to vás postavím před válečný soud. Pryč. Dělejte, táhněte. Musím ji odnes k lékaři. Na to už je pozdě. Vy jste ji zabil? Ano. Já jsem ji zabil. Jsem z Filipínské osvobozenské armády. Mám tady zprávu pro vašeho velitele. Prosím, musím za ním.
nach links, Mann. Veďte palbu víc vlevo. Vidíte, jak je ten sloup? Tak pal. Před. Je tady jeden Filipínec, má pro nás důležitou informaci. Rozumíte mi? Můžete mluvit? Prý je tady tunel nakreslený, jak se k němu dostaneme? Tamhle vepředu je minové pole, musíte je obejít. Dejte se obvázat. Nejsem těžce raněn, já to zvládnu, pane. Musíte si pospíšit. Obvažte ho, dobré pane, ne. Dám vám rozkaz, abyste se nechal ošetřit. Jestli chcete jít s náma, tak musíte poslouchat. Ale mohl bych vám pomoct, abych vám ukázal správnou cestu. Musím jít s vámi. Března 1945 opustili poslední Japonci Manilu. Více jak jeden měsíc trvaly bitvy o toto město. Ztráty na civilním obyvatelstvu byly nesmírné. Přes 6 tisíc Američanů padlo. Víc jak 16 tisíc Japonců. Oběti na celním obyvatelstvu dosáhly 100 tisíc. Manila byla naprosto zničené město, nejvíc zničené v celém Pacifiku. Avšak bitvy o Filipíny ještě neskončily. Poslední japonské jednotky se vzdaly až teprve po naprosté japonské kapitulaci v srpnu 1945.